Beru střed. Beru D2. Nebo ne, to je underwater. Jdu A4. C4. C4 impuls. Já jsem dal cam 7, ale milem jsem finish, no ale jsem auto. B3. B1. B5 bude těžká určitě. Zkusit C1. A2, tři. Ne, tak jim na nic mapa. Jdu D5. Zkusit A5. D1. C2 je někdo? Tam. Já není Frank mutnutý? Píče, sorry. Je Co někdo na říkáš, že nic C2? neříkáš? Myslím, že ne. No. Jedem dvoukovou line? Jdu asi Možná. E2. Okay, já chci dostat aspoň tu desert car mapu. Pak můžu pomoct. Mně snad stačí jeden clean run.
Já jsem na Ečku, Dobře. tak jsem můžeš dát Dčku. D2? Je to Ice of the Week, to byla asi Jo. dobrá jenom. Nevím, jestli to brát. Možná to nechám to vyspíš. Jako já tam můžu klidně jít, jestli nechceš. Já nejdu na let. Já jako na Hunt Ice nejsem zase tak špatný někdy. Záleží, No. co to je. Já dám za chvíli to Ečko. Jestli to načítá už 20 vteřin. Já jsem vzít něco jim. Když tak asi jdi sem ty, Alkone, no. A tak já to jdu zkusit. C1 je rally. Když je to dost postižený rally, ale Mhm. přijde to rally. Já už jsem tady hrál jedno postižený rally. Já to je jejich, já také jim to pak seberu. Jo. Jo, no tak ten Ice není rozhodně pro mě. Aha, to je to, co jsem už hrál, on mě překonal. Jo, tak to nevím, jestli bude doable. Ten Ice? No, Je to dost hunted asi, no. to je jedničku. A to je to něco. Vidíme nějakou lineu A teda? jedničku. Ta jednička mám možná. No, nevidím tam lineu. Ta jednička je docela dobrá. A jednička je dlouhá, ale je dobrá. Aby to nevzali a pak nám nevzali hned i to druhý. Já dělám A1 teď. Okay. A1 jsou old cary. Já vím, no, tam se já jsem byl. Jenže pak s tam měli to line, tak jsem chtěl zkusit to. Když tak to pak jako dám. To je docela doable. E3. Asi tam jenom na pole, ne? Tady nic nevidím. Ta jednička možná teoreticky vyšla, ne? A to, ne, já jsem chtěl říct, a ta jednička teda, ne, nebo ano? D1 je prostě, netuším jak. Okay. A to je co? Jo. Já se kouknu na tu D1. Já jsem tam teďka, no, ale Aha, to nevidím. Tohle tak mi no. vzali a dvojku, tak já zkusím vzít zpátky. Nevím, jako já to zkusím chvilku možná. Nedělají tu dvoukový line? A to má ten ice. Já jdu E2. To a já dvojku jim vezmu. Pokud neimprovnou. Ty můžeš vyskočit, super. Jako to D1 je za mě doable, jako jo?
No, věc pak to máš povedl. 2 minuty altcaru. To je Ečko, jo? Jo. Aha. Tak to asi nebude hunted, ne? Třeba to mohl být one shot pro rychlíka, nevím. Já nevím, kdo to... To je Archie A, neznám. Je to Alternadio, Je to Porcar, něco. Tak to asi bude těžký tím pádem, jestli to má 2 minuty. To vůbec finishnout. No, on je to multilab, který je tak dlouhý, podle mě reálně. O to nejde. Kolik máme map? A oni. Jo. Já jako mám to, můžu to zkusit, tu E1. Zkus to teda. Jo, to je ta NASCAR 15. Já mám deny. Jdu B2. A jen to jdu zkusit deny, no, tu line. Ano, tak. Kdo hrál tu B1? Jsme dali já. Jdu tam. Jo, Já jdu když si to stihnu, tak možná ta E1 je v pohodě. Když zrovna nevezmu takového Erika rovnou. No já to asi myslím, ale... Nebo už to někdo sebral Bčku. Frank se to snaží vzít zpátky, že jo, teď. No to je hrozně free, ale já nevím, jestli to ještě chci znova to. Já do to D1, když tak. To Ečko je úplně easy. Stačí prostě na začátku zatestat rychlost a pak vzít snooker. Málo smysl. Já nevím, jestli to dám. Ono to je tak jako lag-based trošku, podle mě dostal zub. OK. No.
Desetina, to je docela dost jako. Rolled me up in big grey Rizzlers. She's all toil and trouble, one of 3 Scottish sisters. But finding her was very difficult. Like playing Where's Wally in a crowded room full of similar looking individuals. Like trying to keep art original, surrounded by the stuff I love. Why am I still miserable? I know God's been kind. Why the fuck am I still Nevím, teďka sbírám ty dvojky, love with miraculous variation? aby tam náhodou neudělali nějakou linu. Soul seeker. Jo, to je dobře. No, já dostanu slowdown. Tu E3. Možná ta Ečková lina by byla doable. Ta trojka je mega hunted. Tam jsem koukal. Jo. Jsem to taky hrál předtím a vypadalo to docela doable. Teda ne, prostě mi to přišlo jako, že to není doable, nevím. Možná se nejlepší to teď zkusit ohrát spíš na to. Na ty body. Asi Ale já jo. pak ještě mám free to A1. Tak samozřejmě to můžeme zkusit. Já jim jdu D4. Jako oni mají A. 2 políčka. Trochu mi to připomíná tu naší první s Německem. A tak se sbíráme jenom. Jdu A5. No, tak já jdu to E1, ne 4 teda. Teda E5. Jako je možný, že prostě byli všichni na tom a na té jedničce. Nebo se snaží porazit na Knives of the Week. No hlavně jak neseberou všechny ty jedničky. Polovina z toho je altkar. To jsou tvoje mapy. No. Vezmeš tu C1 nebo co bereš? Jak to bude porazil? Já jsem na E5, když tak. Mhm. Jako E1 pak ještě můžu klidně zlepšit, ale já nevím, jestli to má cenu. Podle mě tam nikdo nepůjde, nebo nevím. Tak je to, ale netuším. Tak tohle je kvalitní map, no. My se Scrapím se porážíme o setinu vždycky. Je vlastně v tom prostředku. A Underwater. pičovina. Mhm. Nevím, jdu na to kouknout. Můžeš jako... Ale Já dám Snowcar, Reactor, Underwater. Aha. Tak na to mrknu potom. Nejlepší je vzal C1 zpátky. Ať kdyby náhodou nevdali ty to mám. jedničky. To nevím, jestli ještě jako překonám. Aha. Já dělám D3. Jako pokud vezmu Jako ona je- A1, tak by mohli vyhrát ještě docela rychle. A na to C1 je tak trochu jako... Ne úplně to, co já... Jsem dobrý. Aha. Ano, to je jakože lol prostě no. A ta A1 Není je to jak úplně- dobrá? Tam já To je nevím. mapa? To je okna. Je to jenom jeden skok na ty... Spectatory. Je to docela dobrý, ale beatable. Jak říkám, jak se bavíme, nevzali ty jedničky rychle.
co bylo na tom jsem dneska pil za pivo v pozadí, tak doufám, že mě nepodezírají, že nějak špilů. Jsem zpátky, každopádně. Já můžu improvnout tu A1. Jako to je jediný způsob, jak vidím teďka, že to vyhrajou. Kdyby to dělali ty jedničky. Jsme červení? Jo, Mhm. Paráda. Jakoby co jsem zatím viděl, jak to pole bylo celý červený, takže... Kamo, dobrá práce. to už je třetí mapa, která mi z toho je nějaký texture mod a trvá 30 vteřin, než se do ní vůbec loadnu. je A1 asi neseberou. Jak se to za mapy? To vzít zpátky. Tak jo. Já si to C1 teda. Mě tam překonal o 2/10 koukám. I gotta lock in for the COTD. To se zase loaduje 10 vteřin, co to je? D3. Mě zajímá to C3, ta prostřední. Teď jsem klidný, to je jedno. Je tohle asi to taky všechno měl. těžký. To je absolutně PF, ale to jsem měl i dřív. Jo. To prostřední. Já možná můžu vzít C5. A to je Ty 30 stihneš za 30 Asi vteřin. je to už co jinak. Vyhrál. Jak je to 80? Jak je to na body? Počítám, vej. 1 a 2, no. My máme 9 a oni 7, asi? Jo. Měli bychom vyhrát každopádně. 3, 5, 9, 7, ano. Nice. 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 Nice, pěkně. One more takzvaně. Jsme ve finále. Bro tam kouká na TikTok.
Jaký střed? Jdu střed? Jdu C2. Jdu D5. Okay, to nevypadalo jako dobrý nápad. D1 je taky snowcar. Jenom 2 alt mapy. To je asi zase, jo, je to rozbitý zase. Ne, já jsem tuhle viděl podle mě. Já jdu na to, co má skrapí. Zdržujte, kopejte Aha. balony na tribunu. Je to PF, takže to jim nevezmem. Paráda. Musíš udělat ten trik. Myslím, že nejde. Fast Je to moc krátký. Je to svůj jeden blok. Vidíš? Jo, tak na to je rychlík speciál. To je skam, ale jestli... Já nevím, já jsem to jako nevyznám se úplně v tom, jak kde to funguje, kde už ne. Musíš mít další trošku mapu. To jakoby já jsem si myslel, že vím, jak to funguje, a ty jsi to minule udělal jinak, ale tímhle jsem si docela jistý. Jdu A1. Jsem na E5. Takže je to docela dost dlouhých map. Počkám. Jo, No, to já bude zase na body. jsem tady taky na dlouhý mapě zrovna. Ale jako obávám se, že to bude hunted, ale... No, jestli na to dám. E5 je nějaký AO8 s rally car, je to parádní. Oh! Ne, close. Tak to mě nemusíš nechávat jako. To je dobrý asi. Jdu jim vzít tu bad dvojku. To není pořád? A je to vzali. O. Nice. Je to D4 nějak dlouho? Nevím, je to od I Tarpora. gotta lock in Speedmapping, for the COTD. speedmapping od Tarpora, to by mohlo být. Já tam jdu asi. Tak to nebude mít tak I gotta těžko, lock in for the Čína. COTD. Já dělám B2. I gotta lock in for the COTD. I gotta lock in for the COTD. No, já jsem se ztratil asi. Bachra Tady jsem tam tři políčka, když tak. Uprostřed. Já beru středek. Já zkusím C4, to bude desert, ne? Vysím, ne tak ne. Jo. Vlastně diagonální se zdá těžká docela. No to, co jsem zkoušel to první, tak to je hrozně těžká s tím desert carem. Jdu na E3. D4 je teda impuls, nebo? Jako není impuls, Jako ale je dost není těžká. to impuls, ale je to dlouhá mapa, je celá ve tmě, je těžká si ji zapamatovat a jako předpokládám, že to je hunted docela. Podle toho kopium timeru.
B2 si jebu. Jdem vzít tu C1. Oni dělají Cčko, no. Já taky můžem dělat Cčko. Oni tam mají tu PF mapu, tu nedáme. A jen to vzít aspoň tu C1. Já pak vezmu tu PF mapu na boj. Tak mám zkusit tu D4, tak já to. Možná to dobu. D4? Tu Desert Car myslíš? Ne. Řekl jsem zabít čísla, je to od Tarpora něco. Jo, ne, to byl vlastně D5. Dobrý, já jdu zkusit schválně tu PF. No teď se mi to podle mě povedlo, měl jsem o 0,1 víc rychlosti. A nevzalo to dost. Teď jsem měl dokonce o 0,2 rychlosti víc, tak... Nevím, já myslím, že tyhle ty mapy jsou bannutý nebo něco takového. Možná PF mapy jsou banutý, ale on to nemá tagnutý jako PS. No je tagnutá scenery z nějakého Ta D4 je mega dobrá, ten je tam extrémně silná. Ale ono, tady v ty mapy teoreticky by mohlo fungovat to, že to jakoby nakoníš to auto před koncem, ale to nevím, možná, že to moc krát. Podle mě to fakt nejde rychleji. Zatočíš doleva nebo doprava na té PF mapě před koncem těsně, protože jakoby budeš tam dřív tím kolem, ale nevím. Vím, že se to tak dělá, ale to je možná moc krátký na to. Jako je to docela těžká borda obecně bych řekl. Já někdo C2? Není to possible. A C2 je rozbitá. Já jdu zkusit E4. Možná bez jedině muset zkusit nějak action keys nebo se takový, nevím. Jo, C2 je rozbitá, takže C je na nic. A s čím je rozbitá? Jakože... Co je? Nejsou tam bloky. Aha. Nice. Dělá někdo tu D4? Že bych to zkusil? Ne? Ne, To Frank, no. já podle mě, já bych ji nedal podle mě. Přijeme jak těžká, možná ty, nevím. Myslím si, že speed mapping mapy nebývají hunted. No to neznáš Tarpora asi. Když se rychlíku můžeš zkusit D1 nebo E1, protože Frank možná propojí jakoby tady tu první řadu. Můžete já nechat jenom- si tu první řadu zkusit Já jenom to improvnu jednou. taky. Tu E4 ještě. Takže D1 nebo D2? No tu první, jo, D1 Jo, to je anebo E1, protože Frank jezdí B1. Jo, D1 je snowcar možná, no. Chápeš jak tam doskočit hilla? Nevím jestli se skýval. Počkej, já se teďko koukám, počkej. No koukám teď. Už si tady. A pak máme jak doskočit. Tam nechal moc jak. Možná ještě ne. Ještě tam Větší ne. rychlost musíš mít, jakoby to je asi tak jediný, co ti řeknu. Dobrá ráda kouči, díky. Neboj tak. Jsem tady vždycky pro vás. Já už jsem chtěl říct, jako, že nechápu, kde jsou oni. No zrovna Ještě beatnul dlouho tu. nic neudělali. Tak to musíš Zrovna tam dal tu normálně D4. zjistit, no nějak.
No to půjde, to půjde. Ale 22-7 je taky docela krátý čas. Tady se musíš odrazit a musíš si tady dobře nadjet, no. Co nejvíc doprava tam, no. A to doskočíš. Okay. Já jdu zkusit to D1 teda. Měl bych tohle mít tak za minutu. Tu jdeš těžko? Doufám. Jo. A on to. Jako zatím jsou docela rozebraní, no. Má jenom 2 políčka, takže... Zatím No mně přišlo, A že jedna jen vlastně víte. dlouho nic nedělali. Jako ale Nevím, tenhle jestli border je fakt Hantěj kuk něco- jak svině. No karma je hodně divná, nebo... Divná, nevím jestli správný slovo, ale... Dobrý Filipínky si tam zandal. Dobrý stavy pomůžu. Jo. Je to myslím na 1/10. Bude Nice, mohlo stačit. Okay, Nice. Hezky. GG.